Ahoj, lidé dobří. Uvařila jsem si brambory ve šlubce. Teď si je oloupu. Mám v plánu zapečené brambory. Teď si brambory protlačím tímhle chytrým kolečkem tady do té misky nebo mísy. Teď si ty protlačené brambory prosolím. Tak, tím mám připravené brambory. Teď si připravím pekáček. Pekáček si pěkně promastím. Připravila jsem si krásný kousek uzené kotlety, tak se pokusím ji vykostit. Ale jenom tu kotletu, ne sebe. To je dobrota.
Kotleta je vykoštěná a teď si ji nakrájím. Budu ty kousky házet do těch prosolených brambor. Teď ty brambory s tím uzeným promíchám. A všechno to vyklopím do toho vymaštěného pekáčku. Zdá se, že jsem to trefila, to množství, tak akorát. Troubu jsem si zapnula na 200. A teď ten pekáček dám do trouby na 30 minut prohřát. Přiklopím a jdeme do trouby. Teď si připravím zálivku na naše brambory. Tady mám od voka trochu mléka, 3 vejce a sůl. Tak, pořádně rozperlám. Po 30 minutách jsem vyndala
pekáček z trouby. Tak se ukáž, jak vypadáš. No, dobrý. Dobrý. Tak teď na ty brambory naleju tu naši zálivku. Přikryju a jdeme zpátky do trouby na dalších 30 minut, ale tentokrát už na 180. Dalších 30 minut oběhlo, tak se podíváme. No, pěkný. Tak, vypnu troubu. Pekáček vrátím do trouby, do vypnuté trouby a nechám dojít. Ještě se pokoukáme na tu parádu. Naše zapečené brambory. Dobrou chuť!